Německé úřady si skupinu iráckých uprchlíků, kteří odešli z Česka, přehazují jako horký brambor. V naší partii to dnes řekl ministr vnitra Milan Chovanec. Jisté je, že jakmile se Iráčané vrátí, čeká je u nás pobyt v detenčním zařízení. Podle ministra by pak měli odjet zpátky do Iráku. Není prý důvod udělovat jim v Česku azyl. Detaily přidá reportér Zbyněk Zikmund. Skupina 25 Iráčanů, kteří odešli z Česka, zatím zůstává v Německu. O azyl tam ale nepožádali. Ministr vnitra Milan Chovanec v naší partii potvrdil, že s německými úřady pořád jedná. Až Němci dodají správné dokumenty, Češi Iráčany přijmou zpět. Poté je čeká pobyt v některém detenčním zařízení. Pak buď dostanou azyl, pokud o něj požádají, anebo budou muset zpátky do Iráku. Nevidím důvod, proč ten azyl udělovat, ale pokud ve správním řízení tam budou shledány důvody, které by jim to měly umožnit, tak nech to mají. Vláda tento týden zrušila program organizovaný nadačním fondem Generace 21. Právě v jeho rámci do Česka dorazili i lidé, kteří pak odešli do Německa. Šéf TOP 09 Miroslav Kalousek upozornil, že v Iráku teď na přesun do Česka čekají další lidé a stát by se o ně i přes zrušení programu měl zajímat a neměl na ně uplatňovat princip kolektivní viny. Prosím, aby se na ně česká vláda nevykašlala, dovolíte-li ten termín. To znamená, o ty lidi bychom se nějakým způsobem postarat měli. Proti zrušení programu Generace 21 na vládě hlasovali lidovečtí ministři. Ti by chtěli dát šanci i skupině, která odešla do Německa. Samozřejmě já bych byl rád, aby se našlo nějaké řešení, které pro ty lidi bude dávat šanci být někde v Evropě, buď v České republice nebo v nějakém jiném státě, aby se tady nepřehazujeme jako horký brambor. Ministr Chovanec si myslí, že Generace 21 přecenila své síly a dnes také otevřeně přiznal, že iráčtí křesťané sem přišli s poněkud jinými představami. Oni mají pocit, že byli podvedeni, oni mají pocit z těch pohovorů, které my tlumočili naši zaměstnanci ministerstva vnitra, že si mysleli, že budou v jiném postavení, že budou mít jiné podmínky životní. Chtěli jsme se na to zeptat i nadačního fondu Generace 21. Vše podstatné jsme již řekli. Vyjádření pana ministra nijak komentovat nebudeme. Nicméně za pravdu ministrovi vnitra dávají i ministři za ANO. Jsme dospěli k názoru, že ten partner v tomto případě, ta nadace, možná si ukousla prostě větší sousto. Ministr Chovanec každopádně bude chtít po Německu vysvětlení celé situace okolo skupiny iráckých uprchlíků. Nechce prý ale vyvolávat konflikt. Jakub Weinlich a Zbyněk Zikmund, Prima FTV. Další nepokoje na řecko-makedonské hranici. Několik stovek migrantů se dnes pokusilo prorazit plot a dostat se tak do Makedonie. Policie proti nim použila slzný plyn. Nepokoje se přitom očekávaly. Mezi uprchlíky se totiž objevily letáky vyzývající k pochodu na hranici. Výbuchy granátů se slzným plynem a stovky lidí, kteří se snaží překonat plot s ostnatým drátem na řecko-makedonské hranici. Migranti házeli na makedonské policisty kameny. Ti se skupinu zhruba 500 lidí snažili rozehnat slzným plynem. Řeckou policii nepokoje nepřekvapily. V provizorním uprchlickém táboře se totiž objevily letáky, které migranty v arabštině vyzývali, aby se shromáždili a vyrazili k makedonské hranici. Lidé z tábora v Idomeni jsou v každém případě odhodláni jít dál směrem západní Evropa. Možná Evropská komise slyšela a možná i viděla, že jsme tady. Možná vědí, že existuje tento tábor. Život v Sýrii je ale možná lepší, než být tady. Zůstaneme tady třeba rok, dva, tři. Zpátky rozhodně nepůjdeme. Letáky, které migranty vyzývali k pochodu, se přitom objevily v Idomeni už v polovině března. Na jejich popud se zhruba 2000 lidí pokusilo překonat řecko-makedonskou hranici korytem řeky Vardar. Tři z nich přitom utonuli. Od té doby se napětí v Idomeni stupňuje. Ilegální tábor, kde je podle odhadů zhruba 12 000 lidí, se nelíbí ani místním, kteří žijí v okolí. Je třeba tyto lidi přesunout jinam a evakuovat tábor v Idomeni. Je třeba přemístit tyto uprchlíky do oficiálních uprchlických zařízení. O rušení tábora v Idomeni se přitom mluví už několik týdnů. Řecká vláda ještě v úterý slibovala, že odstěhuje všechny uprchlíky do konce tohoto týdne. Josef Kluge, Prima FTV.